Vážené dámy a pánové, asociální Fialova vláda chce lidem zdražovat léky, vodu, kojeneckou výživu a další nezbytné životní potřeby. To je pro SPD samozřejmě nepřijatelné. Vládní představitelé hovoří o zrušení nejnižší sazby DPH ve výši 10%, ve které jsou dnes například pitná voda, točené pivo, kojenecká výživa, léky, knihy, ubytovací a stravovací služby a tak dále. A tyto položky chce Fialova vláda nově přesunout do nové vyšší sazby DPH a hovoří o sazbě 14%. To znamená, Fialova vláda chce zvýšit ceny základních životních potřeb pro české občany tím, že jim, našim občanům, zvýší daně. A to za současné situace, kdy zejména chronicky nemocní přemýšlí, zda si některé léky, kterých je navíc akutní nedostatek, vůbec vyzvednout a začít je užívat, protože na ně nemají peníze. V okamžiku, kdy maminky s malými dětmi si chtějí kupovat kojeneckou výživu a ty náklady se neskutečně zdražujou. A proto jezdí často nakupovat, třeba v Moravskoslezském kraji jezdí nakupovat do Polska, kde právě Nurofen je, i ty léky jsou, je tam i levnější kojenecká výživa. A Fialova vláda místo, aby se o tyto základní životní potřeby, aby je občanům zlevňovala nebo alespoň nezdražovala a pomohla našim občanům, tak chce tyto základní životní potřeby ještě zvyšovat. A já říkám, že za současné situace, kdy Fialova vláda neřeší zdražování, tak ještě zvyšovat DPH na základní životní potřeby může skutečně pouze blázen nebo asociál. Navíc vláda plánuje zvýšit daně pouze českým občanům, kteří se tomu nemohou tím pádem logicky bránit. Zatímco Fialova vláda odmítá zdanit a omezit miliardové příjmy zahraničních společností vyvážející kapitál z České republiky. Zároveň vláda také hovoří o zvyšování věku odchodu do důchodu. Dále o zrušení výchovného, zkrácení doby pobírání rodičovského příspěvku. Ministr práce sociálních věcí a předseda KDU ČSL Jurečka dokonce otevřeně hovoří a veřejně hovoří o zvyšování daní z příjmu fyzických osob, to zná všem občanům. Hovoří o zvyšování daně z nemovitosti. No, já za SPD musím říct, že to absolutně odmítáme a s těmito návrhy rozhodně nesouhlasíme. A jenom bych zrekapituloval krátce, že před více než rokem přestoupila vládní pětikoalice ODS, KDU, ČSL, TOP 09, Pirátů a STAN před sněmovnu se svým programovým prohlášením vlády, na základě kterého žádali sněmovnu o důvěru. Poslanci SPD samozřejmě hlasovali proti, protože s takovými vládními prioritami, které Fialova vláda předvádí, rozhodně nesouhlasíme. Ale vláda prostě kvůli své neschopnosti, kdy se sama vláda dostává do existenčních problémů a samozřejmě dostává do existenčních problémů i občany, tak teďka hovoří najednou o potřebě změny programového prohlášení, které se během krátké doby ukázalo, že bylo úplně mimo realitu. A já si k tomu bych ještě dodal, že jestli vláda chce měnit programové prohlášení v tomto smyslu, a už o tom vládní představitelé hovořili, že chtějí zvyšovat daně lidem, přitom slibovali opak, tak by měla vláda podle mého názoru znovu přestoupit před sněmovnu a požádat si o důvěru poslaneckou sněmovnu, kterou tato nejhorší vláda v novodobé historii stejně dlouhodobě od občanů nemá. Ale opět premiér Fiala alibisticky tady, protože se bojí, tak tady hovoří o tom, že by změnili programové prohlášení vlády a nežádali by se o důvěru. Přitom chtějí to programové prohlášení hovoří o tom, že ho chtějí změnit úplně v zásadních parametrech, o kterých hovořím. Mimochodem, vláda vůbec neřeší drahé potraviny. Proto občany jezdí nakupovat do Polska, ale to si mohou dovolit jenom ti, kteří bydlí v pohraničí, například v Moravskoslezském kraji. Potraviny jsou levnější v Německu, vláda neudělala v tomto ohledu vůbec nic, aby pomohla občanům. Nadále je nedostatek léku. Občané vozí penicilín z Polska, ze Slovenska dokonce. Lék například Nurofen, to je pro děti, tak v Polsku je k dispozici, u nás ne, takže i ty výmluvy Fialovy vlády, premiéra Fialy a ministra zdravotnictví za TOP 09 Vlastimila Válka, že prý nedostatek je všude, že je globálně, je to lež, je to prostě obrovské selhání vlády Petra Fialy.
Dále bych ještě se zmínil k navyšujícímu se dluhu, státnímu dluhu České republiky za Fialovy vlády. Česká republika je totiž jedinou zemí Evropské unie, která loni zvýšila státní dluh. Uvedl to včera unijní statistický úřad. Statistický úřad Evropské unie Eurostat. V absolutních číslech dluh za Fialovy vlády, dluh České republiky za třetí čtvrtletí loňského roku přesáhl 2,98 bilionu korun. A Česká republika je tak jedinou zemí Evropské unie, která loni v tomto období meziročně dluh zvýšila. Jedinou. To znamená, že z daných čísel vyplývá, že Česko dopadá v rámci celé Evropské unie nejhůře v popandemickém ozdravování veřejných financí, respektive neozdravování veřejných financí, přičemž ani nejčerstvější vývoj nenabízí příliš útěchy a naděje. Tak okomentoval tento výsledek například ekonom Lukáš Kovanda. Současná vláda se ovšem zatím k ozdravování veřejných financí nemá. To znamená opět, Fialova vláda tvrdí, jak to dělá dobře, ale na opakovaných číslech i ve srovnání s evropskými zeměmi vidíme, že Fialova vláda si počíná dokonce nejhůře z celé Evropské unie a je to další důvod k tomu, aby Fialova vláda skončila. A to ani nemluvím o tom poklesu té reálné mzdy, téměř o 9%, který je také v České republice pokles reálných mezd českých občanů, dokonce nejhorší z celé ze všech zemí Evropské unie. To znamená, je to opravdu šílená situace, oni se drží u vlády jak klíšťata a já se k tomu ještě budu vyjádřit, že SPD, pak se k tomu vyjádřím, bude vyvíjet veškerou snahu k tomu, abychom vyvíjeli politický tlak na konec Fialovy vlády. Děkuji na pan předsedu na váše místo předseda Fiala, který se vyjádří. Ano, pojďme teď od potravin, léků k energetice, která samozřejmě je jednou z nejdůležitějších komodit k našemu průmyslu, hospodářství, inflaci, ekonomice a bohužel ani v energetice, zvlášť co se týče elektrické energie, nemáme dobré zprávy. V České republice máme po přepočtu na takzvanou paritu kupní síly, to znamená na místní úroveň příjmů, aktuálně nejvyšší ceny elektřiny ze všech členských států Evropské unie. Vyplývá to z posledních dat indexu HEPI, který tvoří poradenské společnosti VASA, ETT z Finska, E-Control z Německa a maďarský energetický regulátor MEC, který srovnává ceny energií evropských zemí. Schválně tady říkám, odkud čerpáme, aby někdo neřekl, že jsou to dezinformace. Zatímco české domácnosti přišla 1 kWh elektřiny, počátkem prosince 2022 přepočtu na 68,2 eurocentu, Itálii jen na 53,7 eurocentu a Němci za ní platili pouze 46,6 eurocentu. Takto vysoké ceny jsou nuceni naši spotřebitelé platit přesto, že jsme jako stát ve výrobě levné elektřiny plně soběstační a přesto, že Česká republika v tomto případě reprezentovaná Fialovou vládou, má podíl 70% ve společnosti ČES, která je naším největším producentem elektřiny. Je to úplně směšné. Není žádný důvod, proč bychom měli platit takové ceny za elektřinu. My jsme jedním z největších výrobců elektrické energie v Evropské unii, jsme největším exportérem elektrické energie a přitom platíme za elektřinu daleko vyšší ceny, než ti, komu je prodáváme, než občané zemí, kterým je Česká republika prodává. Současná situace má silně negativní dopady na sociální situaci českých domácností a na fungování českých firem i na samotnou existenci, no a z nich, kvůli tomu jsme také v prosinci loňského roku navrhovali nedůvěru vládě, protože v České republice probíhá z hlediska hospodářství deindustrializace průmyslu a hospodářství, firmy odcházejí, firmy propouštějí. Teď existuje nějaký průzkum, že z nepropouštějí tak moc, ano, protože propustili nejdříve agenturní pracovníky, které nemají v trvalém v hlavním pracovním poměru. Takže nejdřív se zbavili agenturních pracovníků a to propouštění bohužel v budoucnu bude pokračovat, i když chápu, že v některých odvětvích na druhé straně pracovníci chybí. Ale prostě, co se týče výšky cen energií, není to úplně jednoduchá situace a dostává naše společnosti
ty velké společnosti, které jsou závislí na energiích, dostává do obrovských problémů. A tím kromě těch společností samozřejmě bude trpět i stát. Bude trpět stát v tom, že jestli ty společnosti nemají zisky, nebudou z nich platit daně, tak nebudou ani příjmy státního rozpočtu. Jsou to prostě spojené nádoby. A pokud ty společnosti budou propouštět, tak samozřejmě ti lidé půjdou na podporu v nezaměstnanosti nebo na sociální dávky a zase to stát bude stát peníze. Takže Česká republika, bohužel Fialova vláda, zatím nedělá to, co bychom od ní čekali a zatím se nevyrovnala s energetickou krizí. A jde jednoznačně o odpovědnost vlády Petra Fialy z ODS, která má regulační nástroje, ale nevyužívá jich, aby tak dále ožebračovala naše občany a firmy a přemrštěnými cenami si tak zajistila další miliardové příjmy státního rozpočtu. Podle našeho názoru bychom u nás vyrobenou elektřinu měli nejprve za nízkou cenu v takzvaném sociálním tarifu prodat našim občanům a firmám a do zahraničí bychom měli obchodovat jenom s přebytky. Ale to tato vláda nedělá a bude ještě navíc kompenzovat obchodníkům a překupníkům těch energií mnohdy ze zahraničí právě ty vysoké ceny energií, s čímž český rozpočet i přes windfall tax a další daně, kterými to z nich česká vláda chce dostat, ale bohužel to nevybere, protože bude docházet k velkým optimalizacím u těchto obchodníků a překupníků, tak bohužel já se obávám, že v následujících 2-3 letech na to silně doplatí státní rozpočet a jak už jsme teď slyšeli, jsme ve výši dluhu k občanům nebo k meziročnímu růstu dluhu občanů k HDP jsme nejhorší ve Evropské unii. Děkuji. Další témata komentuje pan předseda. Tak já navážu. Mimochodem v celé Evropské unii je v současné době v průměru zadlužení na úrovni 85,1% HDP a v eurozóně samotné je zadlužení 93% HDP. To znamená, Evropskou unii nelze nazvat jinak než dluhová unie. A ty argumenty, které jsme slyšeli od Andreje Babiše, ale slyšíme je i od zástupců vlády a od Evropské unie, že protože jsme míň zadlužení, že Česká republika je mírně pod tímto průměrem, nebo je pod tímto průměrem, tak si ještě můžeme zadlužovat dál. No, co to je za argumenty? To znamená, protože někdo zadlužený prý ještě málo, tak se může zadlužovat víc. To je úplně šílený argumenty. Takhle, kdyby postupovali domácnosti v České republice, tak jsou všichni v exekuci. To je šílený, co tady slyšíme. A my teda v tom smyslu ta témata, o kterých hovoříme, navrhneme dneska jako mimořádné body na schůzi poslanecké sněmovny, protože opravdu ta situace kolem toho, že vláda Petra Fialy chce zdražovat lidem léky, potraviny, vodu, kojeneckou výživu, tak tomu opravdu SPD mlčet nebude a budeme to navrhovat jako mimořádné body, aby to vláda vysvětlila, proč to chtějí udělat a kdy to chtějí udělat. Hovoří se, že to chtějí udělat od ledna příštího roku, kdy samozřejmě ta sociálně ekonomická situace mnoha českých občanů bude ještě horší kvůli Fialově vládě. Chceme také se zeptat, chceme znova tlačit na vládu, co tedy udělá s těmi drahými potravinami, protože vláda nepřišla s jediným opatřením, s ani jedním, ohledně drahých potravin, zatímco okolní země to řeší. Dále bych se taky chtěl ještě vyjádřit k tomu, co tady proběhlo minulý týden, kdy tady proběhlo hlasování o vyslovení nedůvěry vládě Petra Fialy. Potřebný počet těch 101 hlasů pro odvolání neschopné a nekompetentní Fialovy vlády, která škodí českým občanům a za rok významně poškodila a zhoršila ekonomickou a sociální situaci v zemi, zatím ve sněmovně není k dispozici, protože samozřejmě ta vládní 108, ti poslanci drží při sobě, protože při té situaci, kdy už jim věří jenom té vládě přes 20% občanů, tak samozřejmě se drží, jak můžou, jako klíšťata a nechtějí prostě jednat ve prospěch občanů. My samozřejmě, když jsme tady viděli ten návrh o vyslovení důvěry, tak musíme znova se vyjádřit k tomu, jak tady vládní většina převážnou část této doby, této opoziční schůze, neumožnila opozici otevřenou rozpravu,
a zablokovala si čas prostě nějakými sebeoslavnými propagačními vystoupeními jednotlivých ministrů a koaličních poslanců, aby veřejnost nemohla dostatečně v tom prvním dni, kdy ta schůze byla nejvíce sledovaná, tak aby se veřejnost nemohla seznámit s tím negativním konání vlády, což ale občané pociťují sami na sebe. A my samozřejmě budeme za SPD nadále postupovat všemi politickými prostředky, abychom tuto Fialovu škodlivou a probruselskou vládu odvolali. Ještě samozřejmě bych se rád vyjádřil k té situaci kolem prezidentské volby. Rád bych upozornil, co se stane v okamžiku, kdyby se prezidentem stal například vládní kandidát vládní pětikoalice generál Pavel. Tak strany Fialovy vládní pětikoalice by tím pádem na několik let ovládly všechny klíčové ústavní instituce. Vládu, poslaneckou sněmovnu a senát již ovládají a nově by se to týkalo, o tom bych chtěl mluvit, i nejvyšší ústavní pozice prezidenta. A tady bych chtěl mluvit, že by ovládly tím i ústavní soud. To znamená i tu poslední instituci, která by plně přešla pod nadvládu vládní pětikoalice. Protože prezident republiky totiž jmenuje se souhlasem senátu ovládaným vládní pětikoalicí ústavní soudce a jeho vedení, předsedu a dva místopředsedy. A jen v letošním roce bude nově zvolený prezident navrhovat a jmenovat 8 nových ústavních soudců, předsedu ústavního soudu a oba místopředsedy. A v následujících 2 letech pak končí mandát další 6 ústavním soudcům. Jejich nástupce bude opět vybírat a jmenovat nový prezident společně se senátem. Během 3 let tudíž dojde k výměně 14 z celkových 15 ústavních soudců. Teoreticky tedy pětikoalice se svým prezidentem mohou totálně ovládnout celý ústavní soud. A připomínám, že jde o instituci, která může zrušit jakýkoliv zákon, rozhoduje o ústavnosti zákonů, několikrát v minulosti již zrušila i volební zákony a donutila zákonodárce ke změnám volebního systému a v roce 2009 ústavní soud dokonce zrušil plánované předčasné volby. Takže ústavní soud současně rozhoduje i o individuálních stížnostech občanů na porušení ústavních práv, potažmo základních lidských práv a svobod, o ústavnosti a zákonnosti rozpuštění politických stran a v konečném důsledku i o volebních stížnostech, co týče platnosti mandátu zákonodárců. Takže to vnímáme jako obrovské nebezpečí, zvláště při těch, řekl bych, vyjádřeních kandidáta Petra Pavla, protože ten se přihlásil plně k tomu, že chce cenzurovat názory občanů a tak dále, takže prostě si myslíme, že je na to potřeba upozornit na to, že vládní pětikoalice tím pádem ovládne i ústavní soud, který má tyto pravomoce. No a úplně na závěr bych jenom jednou větou zopakoval stanovisko SPD k druhému kolu prezidentských voleb. Hnutí SPD ve druhém kole volby prezidenta republiky v souladu s našimi dlouhodobými politickými a programovými postoji nepodpoří kandidáta spojeného s Fialovou vládní koalicí. To je stanovisko SPD, toto stanovisko jsme zveřejnili minulý týden a na tomto stanovisku se nic nemění. Děkuji za příspěvky, nyní je prostor pro otázky. Prosím, Český rozhlas. Vojtěch Tomášek, Český rozhlas, dobré dopoledne. Odpoledne teď už, pane předsedo, kde sám jste zmiňoval tu prezidentskou kampaň. Před chvílí tady před vámi Piráti mluvili o tom, že by chtěli na volebním výboru otevřít otázku toho, že pan Daniel Köppl je zároveň členem rady pro rozhlasové a televizní vysílání té velké rady a zároveň členem týmu pana Andreje Babiše, tak jak vy se k tomu potom stavíte a případně postavíte, pokud by se to téma na to volebním výboru skutečně otevřelo. Děkuju. Tak my to vnímáme v tuto chvíli jako spor mezi Piráty a hnutím ANO. Teď máme pár dní před volbama, takže my si to vyhodnotíme a je to spor dvou politických stran. Pan Köppl je zvolen na 6 let, má mandát ještě na 5 let, tuším. A co se týče, já jsem se samozřejmě na to informoval, jaká je pracovní, jak pracuje pan Köppl na radě pro rozhlasové televizní vysílání. Tam žádné výtky vůči jeho práci nejsou, podle mých informací. Pracuje tak jako ostatní členové rady, takže já si myslím, že je potřeba nejdřív uklidnit ty emoce kolem těch voleb, nechme proběhnout ty volby, protože v tom může být nějaká předvolební retorika. Piráty známe, Pirátům nevěřím ani slovo, protože Piráti ze všeho dělají kampaň.
ze všeho dělají účelové napadání, účelově tady všechny osočují, že mají jenom 4 poslance, tak samozřejmě se chytají se všeho. Takže nějaká iniciativa Pirátů, s tím my máme vždycky špatné zkušenosti, a vys vyjádření předsedy Bartoše, že by mu vůbec nevadilo tady příliv migrantů do České republiky a muslimských migrantů, tak to jsou názory, s kterými my absolutně nemůžeme souhlasit. To znamená, my se nejdřív podíváme na to, o co přesně jde a co mají přesně na mysli. Ano, my jsme to probírali na grémiu sněmovny a když tam hnutí ANO hlasitě řeklo, že bude navrhovat tyto body minimálně od svých stínových ministrů, tak já jsem prohodil, že to vypadá na další nedůvěru vládě na páteční schůzi a všichni se tomu zasmáli, ví, že to je samozřejmě žert, ale my ten bod navrhujeme, protože jsme přesvědčeni, že to, co jsme tady řekli na tiskové konferenci, že jsme prostě, že naše povinnost je na to upozorňovat, že není všechno v pořádku, to, co dělá tato vláda, a samozřejmě uvidíme, jak to dopadne. Podle našeho názoru nás všechny přehlasují a my to zase budeme psát do svých komentářů a budeme uvažovat o tom, jestli budeme svolávat mimořádné schůze. Myslím, že to svolání mimořádné schůze, pane rektore, může být až podle toho, jak hluboko, který ten problém klesne. Jestli třeba ty léky nebudou, no tak jí svoláme určitě, jestli nebudou delší dobu. Jestli prostě se na nás budou obracet lidé, že nemají léky pro své děti, že nemají antibiotika, nurofeny, no tak ji určitě svoláme, protože něco se musí změnit. Od toho tady ta opozice je, aby byla kontrolním mechanismem. Jestli prostě půjdou potraviny stále nahoru a lidi budou čím dál víc nespokojenější, no taky budeme muset svolat kvůli potravinám. Od toho tady prostě jsme. Takže to budeme vyhodnocovat per partes a uvidíme. Ale pokud se ptáte z hlediska druhého kola prezidentských voleb, tak s tím samozřejmě za hnutí SPD můžeme říct, že nepočítáme s nějakou mimořádnou schůzí my, aspoň tady zatím do pátku, ale v následujících dnech, týdnech, pokud se ta situace bude zhoršovat, tak samozřejmě budeme nuceni to udělat. Děkuji, bohužel jsme vyčerpali vymezený čas. Děkujeme za pozornost. Děkuji, naschledanou.